pamatuju, já jsem dělal konzervatoř za komunistů, takže my jsme si sháněli noty, jak jsme mohli, jezdili jsme a právě když se s Jardou Pašmíkem jsme jeli z Ostravy, mám pocit, do Prahy na otočku a kvůli videoškole Davea Vekla. To jsme přinesli, zapnul, že jo, a zhroutili jsme se, protože tam hrál prostě šílený věci, že jo. A k tomu ještě, myslím, byly noty, že jo, tak. Takže to byl takový první jako ovlivnění jako nějakým směrem. Takže si to poslouchal, zkoušel jsi to hrát? Víceméně ano, styl, jako já jsem začal vlastně tehdy stavět barák od střechy, protože jsem slyšel toho Vekla. Ale poslouchal jsem ji jako, já jsem byl hodně ovlivněný třeba Johnetem, jakože, že jsem poslouchal Jiggy Johneta. A přiznám se, že vlastně ne moc starší bubeníky, jako, tak kromě Buddy Riche, že jo, což je taková ikona. Ale že bych třeba poslouchal hodně Philyho nebo Max Roache, to se musím přiznat, že jako vlastně ne. Já jsem začal poslouchat spíš ty novější, jak kdyby tehdy bubeníky, jo. Včetně Steve'a Gadda a takové.